Já vás všichni zdravím, dnešní nedělní ráno, a já se pokusím, a já doufám, že nebudu mluvit nějak dlouho, jo. Mně se moc líbilo teďkom, když jsme se modlili za školáky, tak všichni s nadšením, že? Očekávají začátek školního roku, je to tak? Je to tak. Že jo? A s nadšením jít a učit se nové věci, že jo? Jirko, že jo? Jo. Moc jsem neslyšel ty děti, ale tak dobře. Takže je před váma nový školní rok a je to, ať chcete nebo nechcete, hláška z jednoho českého filmu Proti vaší vůli vás dnes trochu vzdělám. Takže ať chcete nebo nechcete, tak prostě ve škole budete poznávat něco nového a někdo prostě z větší radosti, někdo možná z menší. Ale je to prostě tak. Já bych dneska vás chtěl i do toho nového školního roku, a platí to i pro ty z nás, kteří už do školy nechodí, tak nějak vám dát takový záblesk i toho, abyste na něco nezapomínali. Máme obrovský dar od Boha a to je Bible, to je Boží slovo. Z Bibli se můžete setkat v různých podobách. S mojí otrhanou starou, kterou všude vozím, takovou velkou, s takovou malou, ještě menší. Pro nejmenší děti je Bible i taková příběhová, s obrázkama. Taková pořádná Bible, taková kazatelská, že by se dalo říct. Ale i když to jinak vypadá na první pohled, tak je důležitý ten obsah. Je to, že to je Boží slovo. Já bych vám dneska chtěl ukázat takové krátké tři obrazy o tom, co je Boží slovo. A oni budou ilustrovat to, že je to, že Boží slovo je pro náš život hrozně moc důležité. A já bych chtěl, abyste i ve víru těch událostí, školních povinností a dalších jiných radostí, abyste mysleli na to, že je potřeba to Boží slovo přijímat, že je Boží slovo prostě důležité pro náš život. A víte, že já rád používám různé pomůcky, takže Bibli, jako první obraz, použiju biblický obraz. Jste neviděli? Bible mluví o tom, že je chleba. Že je to pokrm pro náš život. Přečtu verš z Matouše 4:4. Nejenom chlebem bude živ člověk, ale každým slovem, které vychází z Božích úst. Tak jako my jsme byli stvořeni, nebo stvořeni s tělem, které potřebuje jíst, a s tělem, které má hlad, a ten hlad potřebuje prostě zasytit jídlem. Chleba je takový jenom symbol vlastně pro to jídlo. Tak stejně tak jsme byli Bohem stvořeni s naším vnitřním člověkem, s duchem nebo s duší, která taky potřebuje jíst. Ježíš to tady říká. Nebude člověk živý jenom tím chlebem a tím jídlem, ale každým slovem. A Bible, Boží slovo, má úžasnou schopnost, že právě může nasytit, nakrmit a utěšit ten hlad v našem srdci a v našem duchu. My jsme byli tak stvořeni, že prostě i náš vnitřní člověk potřebuje, nebo je tam prostě takové místo, které potřebuje nějak zaplnit. A tak člověk často hledá, prostě čím by to zaplnil. Někdo to hledá v různých filozofiích, v různých věcech, v kamarádství, v penězích, já nevím, někdo ve vzdělání, je takových je málo. Ale prostě hledáme jako lidé, čím bychom ta prázdná místa v nás zaplnili. A Ježíš tady jednoduše říká, moje slovo, nebo Boží slovo, je něco, co dokáže nasytit tvého ducha. Tak když si budete doma krájet chleba, tak si vzpomeňte na to, co Ježíš říkal. Druhý verš, který chci přečíst, je z 1. Janovy, v 1. kapitoli, a je to první verš. Co bylo na počátku, co jsme slyšeli, co jsme na vlastní oči viděli,
na co jsme hleděli a čeho se naše ruce dotýkali, to zvěstujeme. Slovo života. A Boží slova přináší život. Nenapadlo mě to, jak to jinak stvárnit, nedokážu nakreslit život. Boží slovo, Bible, slova, která jsou tam napsaná, nejsou jenom tak obyčejná slova, ale jsou to slova, která přinesou život. A víte, v čem to je? Je to v tom, že oni ukazují, ta slova z Bible, když si budete číst, oni ukazují na toho, kdo ten život dává. A to je Pán Bůh, to je Ježíš Kristus, jeho syn, který byl poslaný na zem. Když budete číst Bibli, tak můžete z toho poznat, co je dobré a co je špatné. Můžete z toho poznat, co nás odděluje od Boha, anebo co nás přivádí k Bohu. Proto je to jedna z věcí, proč je důležité, je to životně důležitá věc číst Bibli, protože z toho poznáte věci, které dávají život, které vás k životu povedou. Třetí věc, třetí obraz, který chci ukázat. Je tady tenhle ten meč. A v Efeským 6. kapitole 17. verši se píše: přijměte také meč ducha, jímž je slovo Boží. A my všichni víme, nemusím nikomu vysvětlovat, k čemu se používá meč, že? Nepřátelé sekám, hlava nehlava, kosím je. Někdy je to k obraně a někdy je to prostě k útoku. Ale já vám chci říct jednu věc. Ježíš tam řík, nebo v Bibli se píše, že ten meč není proti lidským nepřátelům. Ale ten meč, to Boží slovo, nám Bůh dal proti našemu nepříteli, o kterém se dočtete v Bibli. A to je vlastně ten vládce tohoto světa, náš nepřítel, Satan, ďábel, který vlastně se s nás snaží obloudit, svést, který se nás snaží prostě, snaží se nám dávat překážky, různé překážky do cesty. Proti němu máme bojovat mečem. Nemáme Bibli používat jako meč proti lidem, protože tam v Bibli o kousek před tímhle veršem je napsané, že nebojujeme proti lidským nepřátelům, ale proti těm silám zla. A my někdy rádi Bibli používáme vůči druhým lidem, že? Vezmeme, přečteme si, tyjo, tady je napsané, že nemám hřešit, že? A ty hřešíš, že? Tady je to napsané. A používám tu Bibli jako ten meč proti druhému člověku. A já mám tu Bibli používat jako meč proti tomu našemu nepříteli, proti ďáblovi, protože tam je napsaná pravda a já proti němu můžu bojovat právě tou pravdou. Tak, jak nám to ukázal Ježíš. Určitě všichni znáte příběh, kdy Ježíš byl pokoušen na poušti a přicházel tam k němu ten nepřítel a on mu vždycky tak pokroutil pravdu. Jo? A on mu řekl, hele, tady můžeš vlézt na to vysoké místo a můžeš tam přece skočit dolů. Teď Bůh říká, že tě ochraňuje. Bůh přece říká, že když skočíš, tak on tě přece chytne. A co mu říká Ježíš? Ježíš bere ten meč a říká, ne, je psáno, nebudeš pokoušet svého Boha. Rozumíte, k čemu se používá ten meč? Někdy v našem životě nám můžeme mít různé myšlenky. Nejsi k ničemu. Jsi úplně blbý nebo blbá. Nic nedokážeš. Nikdy nic z tebe nebude. A to není pravda. Protože když budete číst Bibli, tam se dozvíte věci, které má pro vás Bůh. Dozvíte se, že Bůh má s vámi plán. Dozvíte se, že On je ten, kdo vás miluje. A nakonec mám na vás takovou otázku. Jestli je tady někdo, kdo by chtěl být silný. Můžete se přihlásit? Je tu někdo, kdo by chtěl být silný? Nebo silná? Je tu někdo, kdo by chtěl vítězit ve svém životě? Já myslím, jakože se asi přihlásíme všichni, že? Tak já vám k tomu přečtu jeden verš, který o tom mluví. 1. Jan 2.14.
Napsal jsem vám, mládenci, že jste silní a slovo Boží ve vás zůstává. A tak jste zvítězili nad zlým. Jestli jste poslouchali pozorně, tak je tam proto, aby ten mládenec zvítězil nad zlým, tak musel mít nějakou věc, která v něm zůstávala. V jeho životě, v jeho mysli, v jeho srdci. Ta věc bylo Boží slovo. Takže pokud v nás bude zůstávat Boží slovo, pokud ho budeme přijímat, znát, číst, pokud se podle něho budeme zařizovat náš život, tak budeme vítězit nad zlým. Tak, a to je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska říct.